Ahoj. Už je ráno, 17. den. Předpokládám, že to říkám dobře. A my jsme se vyspali. Jsme kde? A jsme v Týnu nad Vltavou. A jdeme kam? A jdeme do Hluboký. Přes. To nevím přes co. Není v Kovisku, v nádrži? Bude přehrada? No to já nevím. Potom Napadlo mě, že Purkavec? Pak je tam nějaký starý zřícený napadlo mě hrad? jenom, a to bych nechtěla říkat přes co. Že jsi mě to před chvílí říkal, jsi určitě dělal srandu. No to určitě jsem si dělal sám. Tak. No a odtamtud, tam asi budem končit. Viď? Já nevím, no hluboký určitě, hluboký stoprocentně, ale jestli tam vůbec dojdeme do hluboký dneska. Tak dobrý. Tak čus. Ahoj. Teď opouštíme asi Hněvkovice, Jo. bych tak řekla. Tam, to je tamhle to zdymadlo vzadu. No. Tady to už je nějaká chatovka. Ale proč hlavně děláme vstup? A protože tady je super značení přes Nevím. do lesa. Největší turistická značka. Včera. Bum. Ta značka je vidět. Za dobrého počasí říkají, že i z Prahy je vidět ta značka. Když je zataženo, tak jenom z Týnu. Je to tak? Tak. Je to tady hezký. Ovšem trošku zapadlý. No, každému, co chce, no. Dar. Čovec. Jsme u dalšího zdymadla. Asi, ale já To je nevím, tam přehrada. To je nejmladší vodní dílo na Vltavě. no, ale je tam i zima, Jo, to jo. To jo. akorát nevím, co to je, tým nad Vltavou už byl. Nevím, co je tady další. Já nevidím přes ty hůlky, že jo. Hněvkovice. Tak tohle je přehrada vodní dílo Hněvkovice. Nazdar. Velikánský. Tak, Savice. Nazdárek. Chceš napít? Ne, nazdárku. Tohle je Temelín. Temelín. Ano, víš, čoudíš takhle. Já nevím, jak jsi říkal, že furt chodíme kolem Temelína. Celá E10 se tady 40 kiláků věnuje obklidce kolem Temelína. Temelín zprava, Temelín ze prostředka, Temelín zleva, tamhle zase pod elektrárnou. Dobře to tady ČEZ splundroval. Dívej, co tamhle ten, co je ten šnorchl, to je nějaký zastydlej potapěč. Má takový šnorchl. No a to asi bude potrubí. K tomu. No nic. Jinak. Není to tady škaredý, no. Kdyby tady neřádil čas, tak by to bylo ještě hezčí. To je tam vzadu ty výseky, že? No to jasný, udělá jedno vedení, vymlátí půl kilometru lesa a jde se dál.